je vždycky určitý riziko. Tak do čeho půjdou? Já myslím, že se hlavně bát nemusí, protože půjdou určitě v každém případě do lepšího. Oranžová zářivá by to neměla být, prostě takové jako trošku lososová. Princezny od přírody, no. A tohle to je u vás taková jako baťoch sportovní. Že bychom slečnu, která má krásný, dlouhý, hnědý vlasy, vzali pěkně na ježka a ještě jí to zesvětlili a pak ve finále polovinu hlavy udělali zeleně. Co je na tobě jinak? No tak já si myslím, že úplně všecko. Přišla jsem sem jako blondýna a odcházím jako Pink Lady. Chtěli mě teda ostříhat po uši s patkou. Jako když mi to sepnuli ty vlasy, tak to vypadalo skvěle, ale úplně asi z 20 cm nejsem schopna si to hned ostříhat takhle, takže jsem šla jenom do takového kratší mikáda. Ale strašně jsem spokojená, moc se mi to líbí. Jak se cítíš teď jako růžová? Teď se naprosto úžasně. Od dnešního dne růžová na pořád.